Jaká byla Bohemka přesně podle předpokladu, jak jste se připravovali? Musím říct, že Bohemka má velmi dobrý tým a teď na jaře hraje, si myslím, skvěle a tady se prezentovala taky dobrým výkonem, ale my jsme prokázali svoji sílu a dovedli jsme zápas do vítězného konce. Kovejčus. Ty první poločas v záloze, druhý v obraně, vnímáš nějak, je to pro tebe jako hodně velký rozdíl, jako ten přechod? Asi myslím, že jsem univerzální hráč, takže mě to moc nevadí. Ještě když tak, já nevím, útok a pak brankář. No. Kusil bych nedoskočil na břevno, takže... Nelezl bys do brány, jo? Kdyby... No, lez bych tam klidně, a to bych musel vyvést tak 4-0. Jak jsi zužíval dneska tu charitativní akci? Fantastický, skvělý, vlastně můj první zážitek s tím a musím říct, že to je dobrý nápad a člověk aspoň vidí nebo uvědomí si, že takový ty pravý hrdinové chodí mezi náma, nejsou vůbec mediálně profláknutý, takže skvělý nápad. A zpátky k Viktorce, 10 výher v řadě, co k tomu říct? Už 10 výher v řadě. Nic víc? Ne. A jak jsi zúžil atmosféru? Atmosféra fantastická, lidi zase super. Dostal jsem i od fanoušku dárek, takže tímto děkuju. Tam Hegi z kotle mi říkal, že jsou tam nějaký půl litry, jak ať je nerozbiju, ať jsem na ně to, takže mám je v pohodě uložený jako okolo. Děkuji. Díky. Goly 13-14, jaký to bylo na hřiště, jak jsi cítil? Tak cítil jsem se dobré a důležité dneska vítězstvo, lebo Bohemka chcela hrát u nás fotbal a mě byli určitě odovzdaným superom a jsem rád, že ten gol jsem dal, vlastně dva, ten zápas jsme zvládli. Jak jsi zúžil atmosféru, jdu se na ně zase? Tak atmosféra je stále dobrá, tu super ľudia chodí, takže je to krásné hrát doma a hlavně to byl specifický zápas, že jsme hrali na těch s jinými jmenami na dresoch, takže to bylo možná ještě krajší. Vnímal jsi to nějak, že hrají za pana Krosnaře, jestli se nepletu? A tak nějak jsem to nevnímal, i když po tom prvom gole jsem si to uvědomil a ukázal jsem vlastně na tu menovku a doufám, že si užil pár chvíl slávy dalších. Výborně, co Bohemka bylo, hráli to, co jste předpokládali? Tak ano, my jsme si Bohemku dobře zmapovali, celý týden jsme se na ně připravovali a myslím si, že nás ničím takým neprekvapilo. 10 zápasů výher v řadě? Co k tomu říct? Tak je to skvělé, doufám, že to natáhneme co nejdelší a hlavně, aby po sezóně to stačilo. Výborně.